Takže ahojte, já jsem se rozhodla, že natočím video, recenzi konkrétně na norské svetry. Budou to norské svetry od značky Dale of Norway. Předem bych ráda uvedla, že tato konkrétní recenze, video o svetrech, které tady uvádím, jsou výhradně, není to spolupráce. Ty svetry jsem si zakoupila z mých prostředků finančních, takže není to žádné, teda, jak už jsem říkala, že by mě o to někdo požádal, je to na základě teda mé úvahy, že jsem se takhle rozhodla a nikdo mi to teda nezaplatil, to video, není to založeno na té spolu, na nějakém to sponzorství a tak dále. Myslím si, že rozhodla jsem se proto, protože si myslím, že těch videí není úplně moc, na rozdíl od nějakých jako obecných videí o nějakých nákupech, jako že si někdo něco nakoupil, nějaké balíky oblečení, kde si někdo nakoupil různé sukně, trička a tak dále, tak si pořád myslím, že svetry, konkrétně norské svetry z materiálů, jako je vlna, jako je vlna, ať už je to merino vlna z ovcí, nebo ať už je to z kos a tak dále. Kdybychom se potom bavili o kašmíru, tak pořád si myslím, že je to něco, co, jako s čím se člověk, je to něco vzácnějšího, takže není to tak časté a myslím si, že konkrétně svetr, nebo svetry, které já vám tady bych ráda představila, tak pořád si myslím, že na tom českém YouTube si myslím, že těch videí tedy není jako nějak strašně moc. Takže pojďme se na to spolu podívat. Já tady mám, když tak display se budu dívat, abych vám případně něco řekla, i nějaké to povídání, co je oficiálně, co se dá když tak dohledat, nebo tak. Já jsem si zakoupila, dá se vlastně koupit, ty svetry se dají koupit na různých českých e-shopech. Já jsem si vybrala na jednom z nich. Vybrala jsem si konkrétně velikost M. Mám i na sobě oba dva tyto svetry. Konkrétně mám na sobě tady tu barvu, samozřejmě kamera to bude možná hodně zkreslovat, nevím. Rozhodně je to červená, konkrétně je to taková vínová, burgundy červená, co mám na sobě. Dívala jsem se aktuálně, ta firma neustále jakoby vymýšlí, inovuje barvy, takže myslím si, ta základní oni ponechali, černou tam nechali, byla tam myslím tmavě modrá, takže takové ty, řekněme, ty základnější barvy, ty tam stále jsou, ale vždycky se mně zdá, že jsem to tak jako po ty roky sledovala, že vždycky tam nějakou tu barvičku potom přidají nějakou novou. No, takže já mám tady tu burgundy a ještě v tom M-ku, jenom tak jako pro zajímavost, tady je i takhle pěkně je vidět kousek té norské vlaječky Made in Norway. Je tady takhle, nevím, můžu to ukázat i na tu kameru. A když si to koupíte premium quality since, kdy vlastně myslím i ta továrna, kdy byla založena 1879, takže i ta historie skutečně tam má tradici té vlny, toho pletařství v Norsku. Takže tady toho svetříku, ten bratříček, chtěla jsem říct vlastně sestřička, ale je to ten svetříček, takže
tohohle svetříku, tedy v černé. Takže já ho mám takhle v těch 2 barvách. Ta černá, tam jako není se o čem, tam je to jasný, že ta černobílá kombinace, to je taková jako nesmrtelná, tam to použití bude vždycky. Ten svetr je velmi, když se podíváte na ty detaily, tak opravdu on je velmi propracovaný. A co bychom o něm mohli říct? Já, když se tady budu takhle i bokem dívat, tak jednak k tomu materiálu je to samozřejmě z velmi kvalitní jemné merino vlny. Ten návrh samotný celkového toho designu, toho svetříku, tak je ovlivněný, tak jak to uvádí, módním návrhem nebo nějakou inspirací počátkem módy 20. století. A oni se, ti designéři, dokonce tedy, jak to vychází právě z toho počátku 20. století, i inspirovali tou minulostí v tom, že jak ženy nosily, jak se dával důraz na pas, na tvary, tak se právě inspirovali tím korzetem. Takže to je potom i vidět na samotném zpracování u toho svetříku, kdo právě třeba i umí šít, tak ještě dokonale by třeba dokázal různé věci potom lépe popsat, tady to zpracování. Tady jsou potom vlastně takové jako výstuže, kdy i vidíte ten střih, bohužel na té kameře, ale já když to takhle si myslím, že to jde krásně vidět, jak ten střih jde do takové jakoby lodičky, což vlastně znamená právě takové jakoby projmutí. A že vlastně se to skládá z těch dílů, takže ono vám to potom krásně vytváří. Já myslím, že takhle, když to asi ukážu na té, takhle, když já se tam trošku dívám škvírou, tak to na té kameře jde fakt pěkně vidět, že vám to vytvaruje tu postavu. Já to ještě takhle celé ukážu na té kameře. Takhle ještě i dolů. Vidíte, že on je fakt propracovaný i v detailech. Na zádech a má krásné i takhle na tom krku. Je i se stojáčkem. No a myslím si, že i ta barevná varianta v té burgundy, v té vínové je moc hezká. Co bychom ještě k tomu svetru asi mohli uvést? Má k těm manžetám, ty manžety se dají takhle, dají se ohrnout, jsou taky pěkně takhle, dají se stáhnout, případně dá se s nimi prostě takhle pracovat, dají se, kdyby člověku třeba, nevím, byl potřeba, byla třeba zima nebo tak dá se s nimi takhle vlastně pracovat. Jsou taky takhle jako hezky s těmi vzory ozdobené. Zkrátka dobře, ten svetr dává vyniknout ženským křivkám. Ten svetr ho najdete, když si vyhledáváte, tak ho najdete pojmenovaný jako Christiania, což kdysi dávno bylo názvem v historii. Bylo také dneska hlavní město Norska Oslo, ale v kdysi dávné historii Skandinávie, že tak to hlavní město nebylo Oslo, ale byla to Christiania. Oni ještě tady potom mají ještě uvedené, že je to v rámci té jejich výroby, je to na špičce, co se týká
po stránce té elegance, tak je to na špičce. Já bych řekla, že asi jo. Všechny ty, když si člověk projde tu kolekci, tak ano, všechny ty svetry jsou, že opravdu se člověk nemůže vynadívat, nebo má problém si vybrat, ale přece jenom člověk si řekne ty, co hledá a najde si to své a určí si ty priority, podle čeho vybírat. A skutečně, když si řekne, tak já bych chtěl co nejvíce, aby to bylo elegantní a najde tam ty své prvky, tak mu z toho opravdu vyjde ten svetřík a tak, jak se uvádí v tom popisku, tak skutečně i potom ti výrobci tam potom uvádějí s prodejci, že tohleto je ten výsledný, to top, co zákazník může najít, když hledá ta absolutní špička v té jejich elegantní kolekci. A právě, že se tam i dočteme, že se to právě hodí i k nějakým luxusním, elegantním šatům, k nějakým elegantním outfitům, takže i když zapátráte, zadáte si do vyhledávače, tak uvidíte různé kombinace, ono právě i ty modelky jsou v tom různě, i ta firma má ty modelky různě nafocené v zajímavých, které by možná ani člověka nenapadly, v různých zajímavých kombinacích. Takže je to velmi zajímavé se na to podívat. Já si myslím, že jako ženský to takhle zaujme. To takové jako poutavé pro dámské oko. No a potom ještě samozřejmě je hodně diskutováno, jestli určitě při rozhodování, jestli třeba někoho ta vlna bude kousat. A já si myslím, že pokud má někdo opravdu problém, že i jako setkala jsem se s tím, že i opravdu ta merino vlna, pokud má někdo opravdu extrémně hodně citlivou pleť, taky bohužel ta merino vlna ho bude kousat. A to možná i přes nějakou tenkou vrstvu, když pod tím bude mít. Nevím, jako je to fakt, tohle se nedá, to už se, je to jako na zvážení, i když jako já si myslím, že konkrétně u téhleté fakt merino vlny je to skutečně jako fakt subjektivní. Já si myslím, že když si pod to někdo dá fakt jako tenulinké, takové, jak se prodávají nějaké ty, já teda obecně s vlnou s kousáním zkušenost nemám, takže já nic takového nemůžu vůbec nic říct. Já se to pouze jenom domnívám. Jenom to jako tipuju. Takže vůbec nedokážu nic takového vůbec říct. Je to jenom jako úvaha, ale jak se používají třeba různé ty jemňulinké úplety, umím si to představit, pod ten svetříček dát něco úplně hrozně jemňulinkýho, jestli by to třeba někomu pomohlo si to pod to dát, pod ten svetřík, že by ho ta merino vlna třeba nemusela opravdu kousat, konkrétně tenhle ten svetřík opravdu z téhleté opravdu prémiové merino vlny, protože já jsem přesvědčena, že opravdu není jako merino vlna, myslím si to. Ale nemám to vyzkoušení, nemůžu to říct, nejsem člověk, který má zkušenost s nějakým kousáním vlny, vůbec ten problém nemám, takže nemůžu to tohleto po téhle stránce nemůžu nějak jako zhodnotit. Možná, co bychom ještě měli říct k těm parametrům, když se tady takhle jakoby zhodnotit jako samotné, ano, ty parametry, takže je to teda samozřejmě, protože je to velmi drahý kousek do šatníku. Ty svetry se skutečně, když je nějaký, řekněme když to chytnete alá něco jakože jak se říká Black Friday, tak můžete ten svetr třeba jako koupit kolem těch
když se podíváte kolem těch 9 plus minus 9 tisíc, jinak jsem se dívala, že to teďka už opravdu se pohybuje něco kolem těch 10,5, 11 tisíc. Takže různě se to tak bych řekla, že i ten materiál jako vlna šla přece jenom o něco, i tyhle materiály šly nahoru. Tak je to teda 100%, ano, samozřejmě ten svetr není to žádná směs, je to ze 100% měkké merinovlny. Je tady přímo napsané příze z jihoamerických kříženců ovcí, vyrobená exkluzivně pro Dale of Norway. Jak se dočteme dál, vlákno 20,5 mikronů, to už je teda opravdu pro nějaké odborníky, kdo se skutečně zabývá těmi, pro výrobce, pro nějaké technologie, kdo skutečně se do hloubky zabývá těmi materiály, tomu rozumí. Střih, slim fit, takže je to skutečně na tělo. Zase já se domnívám, je to moje taková osobní úvaha, jak jsem si to odzkoušela já. Pokud to chcete mít, je to slim fit, takže pokud to chcete mít na tělo, tak si vždycky samozřejmě vzít jakoby tu velikost jakoby menší, tu prostě, kterou si standardně beru, a podle toho taky jak moc je člověk, jak je mu moc teplo. Tak pokud vám bývá hodně zima a máte potřebu si po ten svetýrek ještě něco tenčího vzít, tak určitě bych volila klidně o tu jednu, stačí o tu jednu velikost větší. Pokud skutečně počítáte, že si tam pod to něco tenulinkého dáte, myslím si, že by neměl být problém o tu jednu velikost a počítáte třeba i, že ten svetr budete nosit rozepnutý, jo, protože i u tohohle svetru se třeba počítá, že ho budete nosit jakože fakt na tělo, že se nosí zapnutý, tak jo, záleží, jak člověk asi zamýšlí ten model více unosit. Jo, a jak obecně ty svetry, jak je mu zima, to už je fakt velmi individuální věc, se nad těmito, když člověk kupuje takhle drahou věc, jak je vlastně zvyklý to oblečení nebo konkrétní věci, výrobky používat. Samozřejmě, jak jsme už tam četli na začátku, je to teda dělané, navrženo, upleteno v Norsku, takže je to skutečně jako opravdu originální věc, která se takzvaně opravdu asi by mohla i zdědit při správné péči. Myslím si, že oni i tady udávají tu péči o vlnu, ji prát na vlněný program v pracích prostředcích s lanolínem. Já asi bych to ani já za sebe nevím, jestli bych to do té pračky, tady ty výrobky z té merino vlny trošičku, je to takové, mám trošičku z toho obavu, spíš radši vždycky ručně, radši tam nechat víc té vody, i třeba s tím, že mi to tam bude více třeba někde kapat. Ale zdá se mně, že přece jenom toto ruční praní je takové více na jistotu a
ruka je taková jako šetrnější, no, než ta pračka. Jak obecně pro tu vlnu, a pro tu merino vlnu a kašmír obecně, než pračka. Samozřejmě na sušáku takhle nějak jako rozložit na volnu nejlépe, nikde moc jako ne, aby to viselo, opravdu, aby to mělo nějakou podpěru, jenom jako rozložit volně na sušáku, na celé jakoby ploše, aby to leželo. Ne moc blízko u nějakého jako radiátoru, ale spíš jako, aby to tak volně jako kolem toho spíš proudil vzduch. No a nechat to volně uschnout a takhle nějak to jako funguje a skutečně hlavně se dívat, aby tam bylo uvedeno v těch prostředcích, co se týká té péče, aby tam byl uveden ve složení v tom pracím prostředku lanolín. To jsem si taky už párkrát ověřila, že by tam opravdu ten lanolín byl, protože někde jsem třeba u něčeho zjistila, že sice někde na vlnu by to tam uváděli, ale zdálo se mi to potom takový, že to úplně nebylo ono, úplně to tomu materiálu nějak nebylo to úplně ono. Takže opravdu, aby ten lanolín tam skutečně v tom pracím prostředku byl. Tak já koukám, že to má teďka nějakých 21 minut. Řekla bych, že jsme si tady snad k tomu asi řekli vše. Jak jsem říkala, já jsem se tady dívala nalevo na tady ty poznámečky. Co ještě přemýšlím, co bych vám tady mohla říct. Ono, i ty výstuže jsou tady vlastně kolem toho zipu. Ještě bych možná mohla říct, že ten zip je tady takhle, jo, to mě ještě připomnělo možná kolem toho zipu. Co je takové jako za mě teda negativum. Já úplně trošičku nejsem přesvědčená o těch zipech, prosím vás. Za mě trošku ty zipy jsou takový neúplně spolehlivý. Já tam mám trošku problém opravdu u těch dvou svetrů, jakoby do toho zipu, já nevím, jak to říct, jako trošku naskočit. Jako kdyby mám problém se tam jakoby dostat, jako kdyby se mě to tam nějak jakoby rozjíždělo a pak to nikdy dobře jako nezapnu. Možná je to takový moje nějaký subjektivní, že nejsou úplně tak jako šikovná. To naprosto jako uznávám, že to může být mou nějakou jako gramlavostí, ale jako za mě asi by to tam nemuselo, ono, když se potom na ty svetry budete dívat a uvidíte to na fotkách, tak vlastně on ten princip je takový, že vy ten svetr můžete mít třeba, tady dojedou vám ty zipy a vy ten svetr máte vlastně, tady se vám potkají v půlce, vy to máte otevřené nahoře a tady dole. Jo, takže ono vám to vytvoří vlastně i tu postavu takhle, že vám to ještě víc vlastně otevře, takže vám to končí v tom pase, udělá vám to ten pas, tam se vám to rozevře, zdůrazní vám to ten pas, takže tam je skutečně důraz, jak jsem říkala předtím, na tu dámskou siluetu. A za mě, já asi jako to je můj takový jako názor subjektivní, já jako bych byla pro ten jeden normální zip a do budoucna, pokud bych ten zip, až tady ten zip odejde, tak já už budu volit, jako jeden si nechám vyměnit za zip jako ten jeden, jo, už nebudu tedy ten dvojzip, takže to je asi takhle, co jako spatřuji. A potom, co se ještě té péče jsem si vzpomněla, tak velmi doporučuji samozřejmě do té skříně si dát nějaké ty dřevěné, jak se dávají na háčky, dřevo, které je napuštěné, to cedrové dřevo s nějakými těmi vonidly, samozřejmě proti molům nebo levanduli a tak dále. Protože oni obzvlášť tu merino vlnu, ten kašmír ani tak ne, ale tu merino vlnu, to jsem si všimla, že to jsem tady potom musela i trošičku jako
ono to nejde vidět, ale tady na tom jednom rukávu se mě tady trošičku do toho, já jsem to teda zašívala, není to teda vidět, velmi jsem to tady malinko to, ale se mě tam právě trošinku do toho a takže na to si dát taky pozor. Jinak obecně, pokud ty svetry, hodně často věci z kašmíru, vlny nosíte, je potom na zvážení si třeba pořídit ty kousky fakt 2, protože je dobrý to prostřídat. Fakt asi ten jeden kousek nechat doma, na druhý den si vzít druhý, aby se ten vyvětral, pak to dát do té skříně, opravdu nechat to jako mimo, aby to prostě proluftovalo kolem toho vzduch, pak to uklidit a právě to takhle pak proměnit a zase pak další den si vzít ten druhý. To znamená, pokud to skutečně myslíte jako nosit často, tak opravdu mít od toho druhu vlny, mít ty 2 kousky. Pokud to opravdu člověk takhle myslí, že to fakt chce nosit velmi často, tak zjistí, že se mu to vlastně vyplatí. Jo, potom později. Takže asi tak. Já si myslím, že už jsem řekla asi k tomu vše. Já se ještě takhle na to dívám, co by mě rukávy, zipy, péče, silueta, asi jsem opravdu k tomu řekla všechno, já si myslím, nic už mě skutečně asi nenapadá, velikost. Já si myslím, že takhle asi je to vše. Myslím, že další by mohla následovat recenze na materiál kašmírové svetříky a takže když tak se budu těšit u další recenze. Mějte se hezky a ahoj!